Ahoj děti, jsem Jeřáb Tom. A já jsem jeho nejlepší přítel Matt. Spolu postavíme mnoho věcí. Dnes společně postavíme bagr. Jdeš s náma? Výborně, jdeme na to. Ke konstrukci bagru potřebujeme použít několik rozličných forem. Jsou tady na kupě. Jaké formy potřebujeme ke konstrukci bagru? Musíme začít s kolama. Malé kolo umístíme dopředu. A velké kolo umístíme dozadu. Výborně! Pak použijem tenhle dlouhý obdélník jako základ pro náš bagr. Super! Teď můžem použít ostatní formy. Začnem s touhle formou. Pak přidáme dozadu blatník. A nakonec tuhle formu použijem jako kabinu pro řidiče. Výborně! Začíná se to podobat na bagr. Aby náš bagr mohl pracovat, potřebuje rypadlo a lžici. Začnem tím, že přidáme lžici ke předu. Pak použijem tyhle dvě formy k vytvoření rypadla. Geniální! Jsme téměř u konce. Zostává nám jenom přidat okna. Jedno. Dvě. A jsme u konce. Náš bagr může začít pracovat. Bravo, skvělá práce. To bylo skvělé. Děkuji, kamarádi. Tak a teď musíme jít dál. Máme práci, která nepočká. Nasledanou.